Vysočina hostila 13. národní konferenci o manželském, partnerském a rodinném poradenství. V hotelu Medlov se sešli členové asociace sdružující odborníky v této oblasti a debatovali na téma partnerství a rodičovství, synergie a konkurence. Se svým příspěvkem vystoupil odborník na párové poradenství Slavoj Titl. Kromě něj taky Stanislav Kratochvíl, který se zabývá poradenstvím v sexuálních problémech, docent Plňava, který byl uveden do síně slávy čestných členů, a přednášel i viceprezident asociace a poradce Pavel Rataj. To hlavní téma je rozdíl mezi rodičovstvím a partnerstvím. Chceme ukázat na této konferenci vlastně, jak v rodinách ta rodičovská linie někdy soupeří a někdy spolupracuje s tou partnerskou. V přednáškách například zaznělo, že nevěry se velmi často dějí, když jsou ženy na mateřské, nebo že zodpovědní rodiče zapomínají na partnerství, takže se vztahy dostávají do krize. Z ní může pomoci terapie. 50-60% vlastně nějaká úspěšnost, že se to v tom procesu dotáhne. To je rozdíl třeba mezi individuální terapie, kdy lidi chodí jako dlouhodobě, protože pracují na sobě. U té párové terapie je to těžší, protože mají jsou to zdraví lidi, kteří nemají pocit, že by oni byli špatní, ale že je špatný partner. Na Vysočinu přijelo na 150 špičkových odborníků z oboru partnerského a rodinného poradenství. A mluvili i o tom, že jenom poradenství v 21. století už samo o sobě není dostačující. Je to ta hranice zase mezi poradenstvím a terapií a současný trend vlastně vyjednávání je na Ministerstvu práce sociálních věcí, aby uvolnili to slovo poradenství a dovolili vlastně jako v poradnách pro rodinu, manželský, mezilidský vztahy dělat i terapie, která je mnohem funkčnější a ty změny potom v tom stavu jsou trvalejší. Velkým tématem dneška je i výchova dětí v homosexuálních rodinách. I o tom se tady v hotelu Medlov mluvilo. U kulatého stolu, který moderoval Jiří Procházka, se probírala homoparentalita, netradiční rodinná uspořádání či rodičovství gejů a leseb. Zamyslet se nad tím, jaké mají potřeby, co vlastně potřeba, jaké mají specifika a jak různé ty disciplíny jako poradenství nebo sociální práce jim mohou víc stříc. Ve společnosti se projevuje ambivalentní postoj k netradičním rodinám. Na jednu stranu sice tolerance, ale taky nedostatek uznání. Na dítě nemá vliv, když má rodiče stejného pohlaví, na dítě má vliv, když to okolí nepřistupuje k té rodině s nějakým uznáním. Statistiky mluví asi o tisícovce dětí, které vyrůstají v rodině u párů stejného pohlaví a počty stoupají. Dříve ty děti přicházely do těch rodin z předchozích vztahů, těch gejů a leseb. V dnešní době vlastně je to už pro ně taková samozřejmost a ty děti jsou plánované přímo do toho vztahu. Asociace manželských a rodinných poradců vznikla v květnu roku 1990. Združuje 150 členů, psychologů, sociálních pracovníků nebo odborníků z humanitních oborů. Ti absolvují až 250 000 konzultací za rok.